Dámy a pánové, vítejte u další epizody ze hry LA Noire. V dnešní epizodě pokračujeme samozřejmě v našem příběhu, ale to znamená, že pokud se nepletu, tohle by měl být náš poslední případ, kdy jsme detektiv na dopravce. A tohle, pokud se nám povede, tak by nás mělo posunout na vraždy. Takže to začne být asi mnohem víc krvavý. Tak jako tak, nebudeme se zdržovat a jdeme rovnou do hry. Kowski. B-Cop says he located a green Kaiser Fraser from the hot sheet. Address is 6 West 2nd Street. Get over there and see what you can find out. Go on. Sorry to inconvenience you. We're on it, Captain. Tak tohle to bylo hodně rychlý. Máme teda kradený vozidlo, dostali jsme telefon, budeme muset prozkoumat hlášení a pak to poslední něco, nevím co to bylo, přijdeme na to. Mizíme okamžitě ven, stejně ani dneska nebudeme prozkoumávat tuto stanici. Pays the rent, though. Keeps Mrs. Phelps in the manner to which she's accustomed. I'm not sure she'd agree with you. Passionate, romantic type like Úkol? I don't believe a word of it. Takže dneska samozřejmě máme na výběr z policejního auta, anebo tady toho, což necháme si asi tohle z toho auto, mně se tak nějak začíná líbit pořád víc a víc. No a pokud tohle je vaše první epizoda v této sérii, tak samozřejmě budeme dělat to, co v předchozích epizodách. Pokud tady ty dva zajízdy si budou povídat, tak samozřejmě to nebudu střihat, nechám vás, abyste si užili každý kousek z tohoto příběhu, abyste o nic nepřišli, ale pokud budou mlčet, tak to samozřejmě střihneme až na naší cílovou destinaci. Samozřejmě opět podíváme se napřed na mapu, jestli tady náhodou není nějaký pouliční zločin, což vypadá, že tady není a v okolí nemáme žádný skrytý auta. Takže hurá do auta a jedem. They're calling her the Dahlia now. Wonder what Veronica Lake makes of that one. What a case. You hear whether they're making any progress? But Captain Donnelly seems to think they have it all wrapped up. Brown and Green are sweating this Manley character. I heard it'll be in front of a grand jury by next week. Poor thing. Terrible enough being murdered like that without having your death strewn all over the front page. That's the car, Cole. Just pulling out of the drive. Get him. Remember, we need him healthy enough to answer questions. Tak jo, takže z tohohle máme hned automobilovou honičku. Doufal jsem, že už tady budeme moct koukat na nějaký důkazy, jestli nenajdem. A posily nepotřebujeme. Já teďka nevím, jestli ho máme zrušit to auto, anebo jenom sledovat. Čekat, až mu dojde benzín třeba. Ale vypadá to s tím, jak on řídí, on se možná zruší sám. Každopádně já ho nechci zničit to auto. Takže mám těžký dilema. Uvidím, pokud mi teda kolega něco neřekne, naper to do něj. Tak jo, takže budeme ho pomaličku ničit. Velká škoda. OK, tohle se nám nepovedlo zrovna, dělej. Zapni maják určitě, teda sirénu. Neboj, tady máš, kamaráde. Dělej. Why did you run from us? I saw a big car in my rearview mirror with two tough guys bearing down on me. What would you do? What's your name? Cliff Harrison. You're under arrest. For what? What are you talking about? Nice try. I'm talking about the car being stolen. You're out of your mind. I bought the car, and I've got the paperwork to prove it. Tak tohle bylo hodně dobrý, protože to mě přivedlo na myšlenku, kdyby jsme měli opravdu policejní auto i s polepama, tak jestli by zastavil a třeba vůbec žádná automobilová honička by tady vůbec nebyla. Ale takhle dává to jako smysl, no nemáme vůbec označený auto, i když měli jsme sirénu teda. Ale zajímalo by mě, dejte vědět zase, pokud někdo z vás jste měl policejní auto, tak jestli hned zastavil, anebo jestli opravdu ujížděl. Vypadá to teda, že doklad, co on tady má, takže je opravdu pravej. A jestli... Nebo takhle, no třeba je sfalšovaný, to co teprve dozvíme, budeme muset samozřejmě se do toho trošku hlouběji ponořit. Ale veškerý detaily tady jsou, takže to vypadá, že další, co budeme muset udělat, tak je Combs Automotive Company, jasně, budeme muset zajet tam. Uvidíme, jestli s ním ještě můžeme si nějak promluvit. Každopádně řídil opravdu jako drak, takže asi za to pokutka by mohla být. A jdeme ho teda vyslechnout, co nám to tady dává. Důvod k útěku, to už nám řekl, ale napřed... Víte co, já jsem zvědavý na ten důvod k útěku jako první. No, nothing like that.
Ok, já myslím, že on nekecá tady. You expect us to believe you. Is that so much to ask? To jsme, tyjo, on vypadal, že, ok, tak tohle on kecal malinko. Řekneme každopádně podrobnosti o koupi vozidla. Chceme vidět, jestli má více dokumentů. Who did you deal with at Coombs Automotive? The owner, Richard Coombs. Řekl bych, že má pravdu teda. Já opravdu netuším, můžeme použít tu intuici, ale on nevypadá, že kecá, takže já dám zase pravdu. And he made out the bill of sale personally? Of course he did. He kept a facsimile for his records. Check with him. Tak jo, tahle se nám povedla. No a jdeme teď na hlášený kradený vozidlo. You purchased this car from Coombs Automotive Company? Yeah, that's right. Podle mě zase nekecá. And the ownership papers? From the same place. Kalifornský doklad o vlastnictví automobilu 1947. Cliff Harrison, papíry o vlastnictví. Tak jo, jestli je to padělek, tak je absolutně skvělej. We're going to get to the bottom of this, Harrison. Until we do, you're going downtown. You gotta be kidding me! I'm getting arrested for buying a goddamn car? If everything is legit, Harrison, you'll be out soon. Until then, if I were you, I'd keep my mouth shut. Bag his possessions as evidence and have him arraigned for Grand Theft Auto. Right, detective. Do you know who my father is? You know what? I think he's telling the truth. Some of the most convincing people you will ever listen to are born liars. Usually they're called politicians. Jako jo, jako opravdu, já bych fakt nečekal, že lhal u té první otázky, která se nám nepovedla. Ale podíváme se ještě na mapu, aby jsme viděli, kam přesně jet. A máme jet teda sem dolů. Žádný pouliční zločin se neděje v našem okolí, takže hurá do auta, jedem. The paperwork all looked above board and he seemed like a clean-cut kid. Well, I get it now. You see some kid who's basically you 5 years ago and assume he's got to be innocent. I'm more than happy to be proved wrong. Hey, if he'd been black or Hispanic, you'd be singing a different tune. You spout all this communist crap about treating everybody the same, but it only works one way. I'm not sure that's communism, Stefan. Oh, God, please. Not another history lesson from the man who single-handedly won the war. Are you finished? Yes, I feel much better now. We'll shake down the car dealer and take it from there. Unless his daddy plays golf with yours, of course. In which case, we'll give him a firm gentleman's handshake and be on our way. See? I knew you weren't finished. Not another step. I have got a Buick Century sedan that would be absolutely perfect for you. Detective Phelps, LAPD, are you the owner? That's right. Richard Coombs at your service. You looking to trade in a black and white, boys? Mr. Coombs, we're investigating an auto theft. A man by the name of Cliff Harrison claims he bought the car here. Well, some people would say that my cars are a steal. That's a joke, son. Very amusing, Mr. Coombs. I remember Harrison. It was a green two-tone Kaiser Frazer, if I remember rightly. Do you have the bill of sale? It's in my office. Walk this way. That's a joke too, son. Phelps, you mind if I shoot this guy? He's getting on my nerves. Here it is. Got the original pink slip there too. Takže ukáž, co tady máme? Nepamatuju si absolutně, co ten kluk měl na tom papíru, takže jestli tady budou nějaký rozdíly nebo na co vůbec koukám, nejsem si jistý. Residence Archer, paní Archerová, to je možná předchozí majitel. Tohle je možná předchozí majitel, která to prodala teda tady tomu prodejci a on to potom prodal tomu klukovi. Kaiser Frazer, 6, výborně. Poprvé prodáno 1. března 47.
A tady máme signature J. Archer a přepsání na prodejce, jasně, OK. Jemu to bylo prodaný. Fajn, takže on má dokument, že to vlastně koupil to auto, což je super. Vytisknuto firmou Marquee Printing, nebo jak se to čte. A jdeme se teďko podívat na ten druhý papír. Což máme tady Cliff, výborně, jo, to je, že on to prodal jemu, jasně, vypadá to, že to je přesně to samý. 2400 rádio, tohle z toho. Dokumenty jako vypadají, že jsou super. Tak, tohle je kopie, no. Jestli tam byly rozdíly, já fakt nevím, tyjo. Nepamatuju si, ale on by to odsouhlasil, takže asi dokumenty jsou fajn. A budeme ho vyslýchat hned od zhora. Can you tell us how you came to buy the car? Girl just wandered in right off the street. Jemu bych asi věřil. Nothing unusual about the car. Not really my usual type of vehicle. The price was certainly right, though. Nice girl, but about as sharp as a bag of wet mice. Did you pay with check or cash? A check. She wanted it made out to cash, but I insisted. Man has to watch his cash flow. What name? I made it out to Gene Archer on the Bank of Arcadia. Takže výborně, máme osobu, která mu prodala to auto a už tohle je nějaký divný, jak si mu líbila ta cena, to je jasný, že se mu to snažili dát pod cenou jenom v hotovosti. Can you describe this Gene Archer? Brunette, maybe 25, 26. Little on the plump side, but not bone ugly. Abych zase věřil, jako. What was your impression of her? Kind of harried and harassed, in a hurry to go somewhere, but no place to go. You get to know the type. OK, se nedivím, že byla nervózní. A podrobnosti o tom šeku se zeptáme. When exactly did you hand over the check, Mr. Combs? Close of play on Friday. Nevypadá to, že by si byl jistý, tak dáme pochyby. Why didn't you pay her cash? You knew the car was dirty. I had an inkling. When people are in a hurry for money, always pay by check, son. Gives you a couple days to back out. To dává smysl. A zeptáme se teda na tu transakci celkově. This was all above board. Yes, of course it was. OK, zase jako, já mu dám lež, podíváme se, jaký máme důkazy, ale jestli nemáme žádný, tak dáme akorát pochyby zase. You're lying, Combs. You knew the car was stolen. You have some sort of crystal ball tucked in your jacket that can help you prove it? No, jasně. Já si myslím, že bohužel nic tady nemáme. Ukradený vozidlo, doklady a papíry vlastnictví, ale tady nic nemáme. Tak se omluvíme. Looks like I made a mistake. A dáme mu ale, že stejně něco zatajuje. Did this look legitimate to you, Combs? I'm in used cars, son, not bearer bonds. In my business, you don't look a gift horse in the mouth. Now don't come on all high and mighty with me if you want my help. Ten se taky s náma nemazlí. No a zeptáme se tady na nějakou spojitost s tou společností, co tiskne ty dokumenty. Do you know anything about the company that prints these pink slips? Nope. Should I? It isn't exactly my business. It says Marquee Printing. You've never heard of them? Marquee. Sure. They do all the government red tape. You'll find the place down on Aliso Street near San Pedro. Thanks for your help, Mr. Combs. We need to continue the investigation. Hope you sort out your problem with Mr. Harrison. Go easy on him, son. Boy's about as sharp as a bowling ball. He's built too low. The fastballs fly over his head. Let me shoot this guy, please. You have a pleasant day, Mr. Combs. OK, výborně, tak jo. Máme teda lokaci teďka společnosti, která tiskne veškerý tyhle si techničáky a celkově několik vládní dokumenty. Ale pěkný auta tady jsou, pěkný auta tady jsou. Že bychom si zkusili odemknout aspoň nějaký. A máme si zavolat, což si zavoláme, ale já si pokusím, jestli můžeme tohle odemknout. Zase vylezeme ven, ale samozřejmě. Tak nevstakej se, neboj. Já si to jenom chtěl otevřít. No a jdeme si zavolat. Takže kde má ten telefon? Pravděpodobně, tamhle na ulici vidím. Phelps 1247.
detective? Requesting an APB on Gene Archer, age approximately 25, on suspicion of Grand Theft Auto. I'll relay the information. Messages, please. A James Velasco is being held at Central Station on suspicion of GTA. Possible link to the Harrison case. They're waiting on you to conduct the interview. Thank you. Výborně, vypadá to teda, že máme někoho, kdo by mohl mít spojitost s naší krádeží, je na stanici, takže bychom asi mohli jít vyslechnout předtím, než půjdeme do té společnosti, co tiskne dokumenty. Třeba z něj vytřískáme nějaký informace, které potom použijeme jako důkaz, až budeme vyslýchat nějaký lidi z té společnosti. Takže teďko hurá do našeho auta, kdybych tak jenom věděl, kde je. A než samozřejmě nikam pojedeme, tak jo, pojedeme na centrální, ale podíváme se napřed samozřejmě i na mapu, jestli tady není uliční zločin a není zase docela zklamání. Takže jedem, ale malinká změna. Nakonec teda ještě, než pojedeme na policejní stanici, protože ten nám neuteče, tak pojedeme tady na první adresu, kde to auto bylo registrované. To znamená, ta slečna možná tam bude, která to auto prodala tady. Tak jo, vyrážíme, majáky, nečekám na červenou a jedem. Here's a chicken and egg question for you. Do you think you have to be an asshole to sell cars? Or that selling cars turns you into an asshole? You've got it in for everyone today, haven't you? I've always got it in for car sales. Doesn't matter what day it is. And why do they always think they're comedians when they're about as funny as a heart attack? Maybe the more annoying they are, the quicker you sign on the dotted line, just to get the hell out of there. Empty. Should have known that Archer broad would have given us a false address. Máme teďko jistotu v tom, že tohle je falešná adresa, nevypadá to, že by tam to někdo bydlel. A jedeme teďko teda na naší stanici vyslechnout toho, co tam máme zavřenýho, co na nás čeká. Detectives, Velasco is prepped and ready in 2. Another stolen car with legit papers. Thanks. Musíme najít místnost 2. Absolutně nevím, kde to je. Měli bychom mít tady ale tyhle ty detektivové, station commander, interview room, to je jednička, my potřebujeme 2, line-up galerie a celý, jo. Musíme na druhou stranu jít. Co máme? Tady, už to vidím. Místnost číslo 2 by měla být tady a tady je. Tak jdem dovnitř. James Velasco? I want a lawyer. It's my car and I got the proof right here. Take a look for yourself. Takže máme tu zase papíry, které vypadají dost přesvědčivě, výborně. A zatím vypadá to, že jediný pojítko je opravdu ta společnost, co tiskne ty dokumenty. Zeptáme se teda, jak k němu přišel. Blow it off, greenhorn. You'll get nothing from me. You're a two-time loser. If you don't give me something, I'm gonna ask the DA for the maximum. You're looking at 10 years, Velasco. Kiss your youth goodbye. I want a deal. Keep talking and we'll see what sort of deal you're worth. My job is to drive the cars out of state. Nevada, Arizona, sometimes New Mexico. With the paperwork they provide, it's normally a breeze. Výborně, takže James je tady inside man. Tak jo, doufejme, že tohle z toho nás opravdu posune mílovými kroky v našem příběhu. A pravděpodobně zná paní Archovou, nebo slečnu, takže se na to zeptáme. Does the name Gene Archer mean anything to you? No, never heard of her. Nejsem si jistý, jestli kecá nebo ne. Jako možná dáme pochyby. Špatně. I'm giving you the straight dope. I don't know no Gene Archer. Tak velká škoda, tohle se nám nepovedlo. A obchodování s kradenými vozy. What happens to the cars once they cross over the state lines? I don't know. I just deliver them. OK, teďko určitě máme pochyby, můžeme dát. Kouká docela dost dolů. Give me something, Velasco, or I'll take you back to the cells and tell the whole station you're a child molester. How long do you think you'll last? Okay. I hear you. The cars get sold in Chicago or back east. Sometimes I bring back cars coming the other way. Where do you pick up the cars, Velasco? Warehouses. Mainly in East downtown.
Potřebujeme víc přesně. An address, Velasco. You want my help with the DA? Cough it up, now. A place on Industrial Street. I don't know the number. You're gonna help me out, right? Keep talking, kid, and we'll see what we can do. All right, James. We're gonna check if this information is worth anything. And if it is, I need your help here, pal. If it is, then we'll know you're a man of your word, and so will the DA. I'm trying. You're Phelps, right? Yes, I am. Look, can we do this later? I'm in the middle of it. Ray Pinker. I'm with Technical Services. The pink slips are all real. Yes, we know that. There's only one company that prints them in California, the Marquee Printing Company. They've confirmed that the numbers are legitimate. You've checked them out? Sure. They're on Aliso Street, near the corner of San Pedro. The guy I spoke to was Lightval. Gordon Lightval. Here, I wrote it down. Thanks, Ray. This is a great lead. We'll get down there as soon as we can. Tak jo, máme teda další vodítko, takže budeme mluvit s Gordonem, až pojedeme do Marquee společnosti, ale jako první pořád se podíváme i na ty sklady kradených aut, jestli je budeme schopni najít. Máme tady ještě něco? Ne. Takže hurá do auta. A možná tentokrát si vezmeme radši policejní auto. GTA suspect Gene Archer spotted by a patrolman. Western Union office, 253 South Hill. Less than a minute away down the street if you run. Go! She won't hang around. Parádní, tak běžíme. Já nevím, jestli můžu jít autem nebo ne. A ani to nemáme auto. Máme tady auto, výborně. Jedeme autem. Běhat nebudu. Tak dělej, kamaráde, nasedni. Máme ji tady, můžeme ji vyslechnout někde. Come on! We don't want to lose her! It'll only take a little while longer, madam. It's quite a lot of money. LAPD. I read about him in We'll the take it from here. God damn it. Everyone's against me. Look, just let me get my money and get out of here, okay? You look sweet. How about giving a girl a break? I could be very nice. I'm afraid I can't do that, Miss Archer. Stefan, call for black and white. Just my luck to get the only hair sure cop in the LAPD. Výborně, tak tohle to bude asi sranda. Tak jo, jdeme na to. Ukradený Kaiserlabus, Kaiser Fraser. The car you sold to Coombs was stolen, Miss Archer. There won't be any money. I handed over all the right paperwork when I sold it, Buster. Jako asi ona má pravdu. Calm down, Gene. Just tell me why you sold the car. You're sweet. You really are. But just get the fuck out of my way. OK, tohle se zrovna nepovedlo, ale já jsem si myslel, že ona opravdu tomu věří, že to bylo dobře. Takže no, to je jedno. Každopádně jdeme se zeptat na Balaska. How long have you and Belasco been delivering cars? Who is James Belasco? Who is James? Jo, tak výborně. You're lying. James Belasco. I don't remember mentioning his first name, Miss Archer. Oh, I think you did, didn't you? Well, I'm sure of it. Anyway, I don't know him. Tohle to bylo opravdu pěkný, takže tady já myslím, že to je jasný, že lže, ale nevím, čím to dokážeme. A myslím, že můžeme zkusit jako důkaz, máme tady kurýra a můžeme snad jako Phelps bude trošku kecat, že nám voní všechno řek. Uvidíme. You aren't sharp enough to lie to me, Gene. You and James Belasco share the same address on your pink slips. We have him in a cell. Okay, so I know the creep. The pink slips are real. The home addresses are always vacant lots. Bigelow is always boasting that the paperwork is legit and that if we stick to our stories... And don't try and sell the car? Yeah, that too. Bigelow? Deuce Bigelow? Stripter? Jenom to snad ne. Tak jo, jdeme na kurýra. Tell me where you picked up the car, Miss Archer. Look, I can't remember. Let me go, will you? Please. What have I got to do? OK, teďka nevím, co dáme, ale zkusíme jí, že dáme nahlédnout do zápisníku. Já bych jí tak nějak chtěl tu adresu, jestli ona by nám neřekla nějakou přesnější adresu toho skladiště. Ale projel se tu všechny důkazy a nevypadá to, že by tady bylo něco ohledně těch skladišť, nebo jsem slepej, takže dáme jenom pochyby.
trying my patience here, Gene. I'll have the reporters down here and have your picture in all the papers. You'll have nowhere to run. All right already. I get the message. I pick up the cars from a guy named Bigelow. 58 Industrial Street. Big warehouse full of goons. Now you've got what you want. Can I go? Please? No, you sure can. We've got a car waiting outside for you. Some career advice, Gene. Get out of crime. Marry someone boring who has money and will find you captivating. Is this guy for real? He takes a little getting used to, but yeah, he generally means what he says. Chudák Phelps. Ale OK, máme teda přesnou adresu 58. Industrial Street, takže asi na výběr jako další. Já bych se teďko vybral se podívat na ten sklad, jak to tam vypadá, jak to tam funguje. A až budeme mít tak nějak dost důkazů, tak půjdeme tady do té společnosti, co tiskne ty dokumenty. Třeba vlastně tady v tom skladě najdeme nějaký ty falešný pravý dokumenty u těch kradených aut. Takže pojedeme sem. Friendly girl. Used to getting her own way. Little did she know her feminine charms were useless against the impenetrable Cole Phelps. She's not my type. And what is your type, Phelps? I'm married. I know that, but you're not blind or dead inside, are you? Wait, scrap that second half of the question. I don't know. Blondes, I guess. Hallelujah, the man is human after all. Now we're getting something. Yep, I'm with you on the blondes. Brunettes are fine too. And there's nothing wrong with a good redhead. But I draw the line at gray. You know what? I might have to lift that embargo soon in the interest of maintaining a free market. A man with high standards. The standards are only as high as the last glass of whiskey. Jak jsem říkal, žádnou kvalitní konverzaci nebudu přeskakovat. Tak jo, jsme tady. Zbraň je venku, tady bude asi akce. I thought you Marines were gung-ho, Cole. You have a 45, don't you ever want to use it? I'll take the back. Just give me a few seconds to get around there. Cole Phelps, LAPD. All of you are coming downtown with me. To asi nevyjde. OK, dík. Throw out the guns. OK, ten je velký, toho se malinko bojím. Jinak, jak můžete vidět, zapnul jsem si střední pomoc smířením, jelikož to hraju na ovladači. A stejně mi to nepomůže. Tak, pojď. Between your eyes. Stay down. Keep moving. Kde je ten poslední? Máme tam ten kanistr. To seš ty, OK, v pořádku. Mě by zajímalo ten kanistr, jestli tamhle, když do něj střelím. Tak, tady máš poslední, výborně. Měl by tady být nahoře ještě někdo? OK, jdeme nahoru. Pěkně, jak to tam vylítlo do vzduchu. Tak. To ještě není všechno? OK, jdeme dovnitř tady. Tady teda nemáme žádný dveře, OK. Tady. Velký šéf. Tak výborně, jdeme napřed prohledávat. Máme tady nějaký papíry. Marquee Printing Company.
There's nothing like going direct to the source. Tak, výborně, máme tady nějaký důkaz teda, nějaký list o dodání a tady máme, co je tohle sto? Oh, sázkový tikety. OK, tak už víme, proč se asi snaží rychle přivydělat. A podíváme se ještě dál samozřejmě. Tyhle ty papíry nemůžu prohledat tady. A tebe... Oj, podívej na to, ale celá krabice s těma falešnýma dokumentama. Tak to je boží. Hezký až do Vánoc. Pink slips and stolen cars that leads right to your door, Bigelow. You're in this up to your neck, but I don't think you're the man in charge. Make it easier on yourself. Give him up. I do work on cars for customers. You charge in here shooting up the place like it's the Ballad of Bulge. I can't give you anything. We know about marquee printing. You can make this easier on yourself by giving us your man on the inside. I sometimes repair cars and put them back on the road. I need a pink slip to resell them. There's no problem there. OK, tohle to vypadá jako v pohodě výmluva, ale kecáte, jasný. There are at least 4 dead men in this warehouse. A couple more. Punks won't make for that much extra paperwork. We'd be doing the legal system a favor. Okay, tough guy, I get the message. Lightfall, the guy who runs Marquee. He's the big shot. He likes to spend big at the track. He owes people. Lightfall, the guy with no luck at the track. Tell me about him. It's one of the guys lying over there. You're right. He has no luck. For a car thief, he plunges big at the track. Every dime he gets. He can't help himself. Whether you give up your bosses or not, Bigelow, you're going away for as long as I can put you there. We'll see. I didn't fire a shot, copper. I just watch you tear my place up. Tak tohle určitě mohlo jít teda líp. A vypadá to, že dovnitř... nemusíme, výborně, mám klobouk. Bál jsem si, že jsem přišel o klobouk, když se nedostaneme zpátky dovnitř. No a teďko teda jasné místo, kam pojedeme. Tak bude samozřejmě tady společnost, co ty dokumenty tiskne. No a na mapě zase můžete vidět, bohužel pouliční zločin se nám teďko tady neobjevil. Jako první jdeme samozřejmě hledat toho Levitola, nebo jak se jmenuje, což je majitel téhle společnosti, nebo mají na starosti teďko. I'm sorry, just what the hell are you talking about? Takový hodnej děda, ten vypadá pěkně nevinně. Tak, ukaž. We found a box of pink slips in a warehouse full of hot cars. You signed for them, Lightball. I signed for all the orders and deliveries. You'll need something better than that, cowboy. Ale jo, už víš, že mu teče do bot, to vypadá. Your money and influence will be worthless in San Quentin. If you don't go crazy in the first couple of months, then you'll probably get knifed in the chow line. Is that what you want? Save it for the suckers, detective. You'll get nothing from me. Gordon Lightfall, I'm charging you with conspiracy and fraud. Hands behind your back. Now where shall I start? With the 2 GTA suspects we had to let walk free? Or with the female suspect, who I am reliably told, slipped the leash with embarrassing ease? You just lost the chance to crack one of the biggest criminal operations in this city. How do you think that makes me look? The chief has my balls in a frying pan! Now get out there and fill some charge sheets. Misdemeanors if you have to. Get me something before I even think about giving you another case. Co to bylo? To si děláš srandu? To jsme to pokazili? Ne, to se nemělo stát.
Tak tohle nevyšlo teda. Špatně jsme vzali jednu otázku. A navíc už jsme se nedostali. Filip si řekl, víš co, zatýkám tě tak jako tak, nic mě nezajímá. Ten, co na druhé straně u toho ovladače to tady nezvládá. Takže já ti prostě zatknu. No a už mě nenechal se ho zeptat na nic. Tak to jsme to pěkně dopadli. Šéf byl teda pěkně naštvaný. A já doufám, že to neznamená, že budeme zase dělat... Že... Vypadá to, že jakože můžeme pokračovat tady potom, takže snad se dostaneme dál, no. Každopádně, hej. Tohle když tak zapomenem, že se nestalo a ne, jenom mezi náma si to necháme, víš jak jako. Nikomu o tom nebudeme říkat. Budeme to jako veselý historky za 10 let vyprávět zpátky. No jo, no, nepovede se všechno. Tak jako tak. Dámy a pánové, doufám, že se vám tahle epizoda líbila. Pokud jo, dejte tam určitě palec nahoru. Pokud ještě neodebíráte a chcete vidět víc, tak to samozřejmě koukejte změnit. No a než to ukončím, chtěl bych poděkovat všem členům tohoto kanálu za jejich podporu, speciálně vypečeným kachňákům. Honzovi Krugersovi, Lakosákovi, Tadeášovi Petrovi, Aleně Stamis a Honzovi Sokolovi. No a pokud vy se bavíte na tomto kanále a taky jej chcete podpořit, stačí zajít dolů pod video, kliknout na tlačítko připojit se a tam si můžete vybrat jednu z několika možností. Pokazit případ. Jo, taková ostuda. Tak jo, díky za váš čas, mějte se fajn. A do příští epizody, která se nám snad povede trošku líp. Čau.